Václav Klofát se narodil 8.2.1931 ve Veltrusech, kde žije celý svůj život. Vyrůstal v rodině pekařů, která vlastnila pekařství u kostela. Kam jste chodil do školky? Do školky jsem chodil do kláštera. Tam byla školka perfektní. Chodil s vámi do školy někdo slavný? Do školy se mnou chodilo přímo Jiřina Boudalová. Kamarádili jste se? Byla tady celý rok byla, chodila se mnou do školy, do třídy. Pan Klofát nám popsal situaci, která se odehrála na koupališti ve Veltrusích během programu Lebensborn. Byli na koupaliště, že? Jasně. Tak to koupaliště bylo celkem upravený, jo, a to. Tam měl i boudu, prodával se tam pivo, limonáda a to. A když potom přišli ty Němci, tak si to tam kamínkama takhle rozdělili, že tam bylo jejich a tady byli naše. Pan Klofát nám vyprávěl o bombardování letadel v Kralupech. Byl tady prostě nálet na letiště, jo, prostě. Přilítly letadla a prostě rozsekali normálně ty letadla, co byly na zemi. S tím bratrancem jsme byli v tom, měli z okna v tom nejvyšším, jo, patře. A teď jak oni lítali a to prostě střílel, tak prostě začaly kulky lítat tady po střechách. Kvůli rodinnému podniku se vyučil pekařem, ale tehdejší komunistický režim jim pekařství uzavřel. Pan Klofát si následně našel jinou práci, což byla práce na střechách. Jaký byl největší požár, u kterého jste zasahoval? Asi Kralupský tým. Byla továrna a to chytlo přesně od Silvestra. Akorát jsem se oženil a byla tady manželka první den, jo, a přišel otec a říká, Vašku, hoří, jedem. Co byste vzkázal mladé generaci? No, aby šla za svým, bych řekl. Prostě, aby to, co jí baví, tak aby prostě se tomu věnovali.